kde jsem ká, chci mě sněst, je písemka, moje písemka mě chce říkat sněst, paní Čelka má tady za mě trest. Ahoj, já jsem Mocky, vás vítám u Dažina a dneska tady se mnou Vita. Ahoj. A koukejte, že tam nahoře, čumte na to. A dneska se nezahrát tady s Vitou Bed Wars po delší době. A jak jste si mohli všimnout, tak nejsme na GOMEHD, protože, Vito, proč nejsme na GOMEHD? Protože GOMEHD i suck. No, protože GOMEHD tam má nějaký nový Christmasino update a bohužel, jak se ukázalo, tak to asi nebude zrovna super update, protože celý server je jaksi zalagovaný a nejde prostě se připojovat na hry. Občas to jde, ale většinu času prostě server je v podstatě ve stádiu, kdy nic nejde dělat. Wow. Vítám, že to nemá webku, ale já tady mám dneska webku, takže doufám, že to bude všechno v pohodě. A toho je docela dobrá mapa, toho tu jsem už párkrát hrál. Sice nevím, jak se jmenuje, máme tady vypsaný i hráče, my jsme zeleným teda s Vitou a já zatím nedostávám žádné bronzy, to je smutné. To jo. Takže jak jste si mohli všimnout, tak tyhle ty Bed Wars možná budou trošičku jinačí. Možná pro vás je to změna, pro mě ne, já jsem tady už hrál, nevím jak ty Vito, ty jsi tady jakýsi už hrál. Jo, hrál jsem tady. Takže my to možná zvládneme, jsou tady i docela cool efekty, jako třeba tady tohleto, pokud mi to dovolí tady ten panáček se podívat. Ano, ano, přesně takovýhle toho spawnutí, úplně takový ty efekty pouštnu, taky úplně super. A ano, určitě jste si všimli, že mám úplně jinačí brejle. Proč to asi je? Je to kvůli tomu, že jsem úplně chytrý a rozbil jsem si svoje brejle, tak jsem potřeboval rychle nějaký náhradní, protože mám rozbitý i ty náhradní. Jak úžasný, macko. A teďka tady čekám na gold, který tady ještě ani není. Já jsem neprostředkal žádný tady gold není, co to je? Mám jeden gold, mám druhý gold, mám třetí gold, mám čtvrtý gold a mám pátý gold. Yes, yes, yes. Takže co si můžu koupit za pět gold? Vátně se vypla webka nebo co? To si dáš kozy, ne? Wow. Tak jo, webka už by mohla znovu jet, já nevím, proč to vyplo, snad tam teda mám dost místa, ale jako... I hope so. Takže Víťo, ty máš takové pěkného dealera, to je tvůj kamarád, že jo, takovej... Mám super skin. Ahoj. Vidíte, děti, proto nesmíte kouřit, je to dealer, určitě kouří a potom má takový hnusný hlas. Nekuřte, je to špatný. Takovej fešák, že jo, to není village, to je nějaký úplně lepší prostě týpek, že jo? A taky díky tomu budete šílení. Wow. Jak blbě celý to mám všechno nachystaný, na osvícený všechno a pak prostě se ukáže, že ani tu blbou webku nemůžu prostě použít, jo, to je prostě strašně moc smutný, jo, prostě ryb a umřel jsem taky ryb, no, no, já jsem to docela i přivolal, ok, takže, my se dneska pokusíme aspoň trošičku, jo, vy to jste úplně jak zjevil, ty, jo, jsem si ho vůbec nevšiml, ty, jo, takovej prostě fujk, jsem si ho lek. Já ještě jednou potřebuji teda získat ty goldy, tamhle se nám staví nějaký chuják, to teda, nebo ten je náš, ale tamhle tam je nějaký žluťásek, tak ty táhni ty Vario, vole, Vario na tebe, Varium, ty umři prostě, tak a toho druhého taky nechali, super, a já teda potřebuji ještě tady dva goldíky, teda irony, tak jo, je tady ovečka prošla, ovce, nemáš nic, aha, tak jo, tak to víte, jak jsi se dneska měl, kam jsi dneska jezdil, já jsem slyšel, že jsi byl u doktora, u zubaze, kde ti botali zuby, potom máš strašně zmílý fujky na tebe. No, přesně. To je ale smutný, Vito, ty bys si s ním ale jako měl něco dělat. Měl bych si čistit zuby, no. No, jako mohl bys, jo, už si začíná smrdět i z pusy, Vito. Já vím, no. A to sedím jako od tebe dobrých pár kilometrů, takže jako ty. No, asi přes to víc možná. No, asi jako tak, no, takže jako Vito. Ale jo, to je málo, to se ještě dá. No, jako to kdybych byl blíž, by to bylo ještě horší, chceš říct, jo? No asi jo. Tak jako to je smutný, jo. No to jo. Já jsem před chvilkou, co jsem teďka začal natáčet, jak jsem poslouchal videoklip a audio prostě plnou písničku od Psy, což je Daddy. Stýpný creepré, vole. A pak mě zaujal takový pohled na takovou, jsem umřel nějakým způsobem, tyjo, ani nevím jak. Jsem se koukal na nějakou stránku a tam byla taková prostě písnička od nějaký ženský, kde tancovala. A jakože v jistý době toho videa tam říkala slova, který asi u nich jakože nic neznamenají, ale u nás jsou trošičku zprostý, no můžete posoudit sami. Ryb, teďka úplně krátká přestávka na nádech a na napití. Jako říkám si, docela zajímavý, že jsem to objevil zrovna já Čech, protože pro nás to má docela zajímavý význam, že vy to. No, Zeo. Malinký. To nevadí, oni to nevěděli, omluva se psíma. Stane se, no. Stane se, hold, prostě,
I místo Tessa se někdy uktne. Uktne, ano, přesně tak, já dneska umím mluvit, víte. Já jsem totiž dneska stal na náměstí, kde nám totiž přijel Santův oblíbený kamion a on tam byl Santa. Já jsem se tolik bál, že jsem se tam malem počural. Ale fotku se Santou mám, takovou počuranou. Ale stane se, hold, každý to prostě vnímá jinak, no, jako, já jsem to vnímal tím, že jsem měl mokro v kalhotech, ale tak stane se. Ale nejlepší prostě bylo, jak tam ty lidi strašně tlačili. A já jsem si prostě z pošty donášel prostě balíček, jo, od někoho z vás, teďka zrovna nevím od koho, ale prostě jsem si ho tam nesl a řekl jsem si, dobře, tak se půjdu vyfotit se Santou, to nemůže tak dlouho trvat. No, čekal jsem tam asi přes půl hodiny, takže jako chudák Santa už musel být jako docela trošičku naštvaný, ale jako nevadí, no, hostě hod, Santo, někdy se to prostě nepovede. Ale naštěstí jsme se spolu nakonec vyfotili, takže jako no stress. A byli jsme docela rádi, že jsme spolu měli fotku. On i sám mi říkal, že vypadám strašně moc hezky, že jo? A že kdybych byl jako tohle, nějaký jeho elf, takže by mě měl určitě strašně rád a dával by mi hodně sušenek, který by dostal od dětí. Takže jako výhody to nějaký má, ale zase jsem teďka zrovna spadl, takže wow. Santa mě asi neochraňoval. Tě balí hajzl? No jo, no to je hajzl prostě. Takový vousatej starý dědek, tlustej. A co si dovoluje, to je prostě hrozný, no. Jak prostě ty holky říkají, že na věku nezáleží, věk je jenom číslo. Mm. A vězení je jenom místnost. Přesně tak, no. Yeah, look at that skin. Oh. Ovce! Co robíš? Ježišmarja, jde s náma to! Okay. Už jsem odrazil útok našeho hnusáka tady fialováka a já se pokusím nějakým způsobem dostat k nějakému týmu s něčím jiným postel. Jak ty podá, tak víte, si snaží zůstat doma. Pohodlí tepla a domova. No. Když si to říká jinak, no tak nevadí. Nevadí. Tak jo, včera jsem se koukal na Hunger Games jako film a jako popravdě, já jsem to viděl úplně poprvé v životě a popravdě hodně se mi to líbilo a zase jsem spadl. To je smutný, ale zabil jsem asi dva lidi, takže to se taky počítá, hod, prostě úžasný. A taky jak jste si mohli všimnout, tak tady to funguje tak, že nemusíte ani dávat respawn, nebo buď jsem tak blbej a zapomněl jsem, že jsem teďka dal respawn. A nebo se to prostě respawnlo samo od sebe. Hold, nějaká ta magie, vy to, hold, magické to tady prostě, magický server, rož, tu na něho, ten má tak úplně kvásný vkin, tu na nej, je, no, utekl, smutný. Ty tady víš, že dáš ty vole, ježiš, tady, kdy to tady zastavil, vy to. Jaký debens prostě. No, vy to, ty si dáš srandu, ne, to byl bez tak ty. Nebyl. Já tě viděl. Ovce. Ovci jsem taky viděl, ta tady už nebyla. Ovečku, to ti zabili! Víš to, přiznej se, že jsi nás tady chtěl všechny zabít. Mm-mm. Ty jsi chtěl prdnout a umřeli bychom jak v plivý komoře, sakra! Mm-mm. To by bylo vytík čarovný prdík, sakra. Wow. Ach jo. Ryb, další přezdívka pro Vitu. Všich má strašně no. Moc. Bohužel. A tak ho nemusím dávat, protože se to dá automaticky. Super, tak aspoň jsem si to uvěřil. Lidi, co bych vám taky chtěl říct, je, že strašně moc z vás se mě ptá, co je z Robkis, ale bohužel já to fakt nevím, už jsem to říkal asi ve dvou nebo ve třech videích a taky to říkám pořád na live streamech, ale hold, já vůbec nic nevím. Psal jsem jejímu kamarádovi a bohužel on mi řekl, že mi napíše, že mu napsala, že mi napíše. Což teda nevím, protože screen mi neposlal ani nic takovýho, ale prostě vypadalo to, že asi mi napíše, ale bohužel neozvala se, takže já nic nevím. Takže hold, neptejte se mě, ptejte se třeba přímo ní někde, zkuste si najít třeba její Facebook, já vám ho říkat nebudu, já prostě fakt nevím, takže asi tak. Hold, nemám od ní žádný informace, nerozbiješ na tu postel, vypadni ty, hade, já mám taky tyčku, ale někde jinde než ty máš v ruce, já mám trošičku. Ježiš, co to je? To je útok šluťáků, takže já bych vás teda, Vito tam něco dělal, Vito, co jsi to tam dělal za zlé věci? Já nic. Já jsem tě slyšel dělat takovou jednu věc, co se mi nepáčilo. To byla myš. Jasně, myš, jasně, já no ti věřím. Jo. Já ti věřím, jo. Tyjo. Já ti věřím z celého srdce, tyjo. Takže lidi, já se ještě pokusím něco třeba zjistit, ale bohužel já fakt nic nevím teďka a asi ani vědět nebudu. Můžete se tam třeba ostatní, ví to, víš o Rybkis něco? Nope. No, vidíte to, Vita taky nic neví, takže se můžete ptat jeho, já to taky totiž nevím. Ať nejsem sám, protože... Ne, Vita, odletěl! Ne, ale já jsem tady. Já jsem umřel! Ty žiješ, cože? Ty cheateru! Je, teď jsem ho zabil. Aha. Je, to umřel jak brumbál, spadl z věže. Když toto není věža, tak co? Všichni tady sockovali iron a já se teda pokusím tady vysockovat nám nějaký dobrý věci, kromě tady tohohle zakakaného žluťáka, který nás chce zabít a zabil jsem ho já. Je, co, jsou, oh shit.
Oh shit, tady po mě někdo střílí, je to nějaký chuják. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. A já jdu každotým a budu tam hou domou, hou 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 hou. Já mám na hlavě hubu velkou. Ty spadni a ty spadni taky. Mám na hlavě dva, no tak radši ne. Draky. Jo jo jo. Oh. To je lepší, to je lepší, to je lepší. Oh shit, já jsem asi v prdeli. Ne. Já jsem v prdeli! Ne! Ne, já umřu! Vy to pomoc mi! Já nevím, na kterým čísle mám ten. Oh shit, já umřu asi hodně rychle. Hodně rychle, hodně rychle, umřel jsem. Ale ukopal jsem jeden blok, Vito, a to se počítá. To se započítává do zápočtu. Ne. Ano. Ne. Co, proč ne? Protože prostě ne, je nám to k ničemu. Mně to není k ničemu. Tobě ne, ale všem jo. Wow. Ne, že by stačilo prostě mít tyhle ty v brejle. Ne, on mě ještě bude štvát tímhletím lidi, fakt. Lidi, to je prostě smutný. Já bych mu řekl jedno slovo, co ta paní říkala, ale já nebudu zlej a nebudu zprostý. Já prostě fakt nechápu, jak to tam prostě řekla, já jsem to pouštěl asi třikrát za sebou, jestli jsem se nepřeslekl a jestli nemám jako špinavou mysl, ale ono to tam jako vážně bylo. Vážně ta paní říkala to slovíčko, dokonce dvakrát za sebou. Zlá paní. No prostě to je něco jak ta scary lady v tom, v pranku, ale ona byla horší, no ona byla zprostá. Tam ta paní křičela, protože se tě lekla, Vito, bála se. A pak se lekla, koho? Jo, Simona se lekla, to je jasný, Simona se lekla. Tak se zdravíme Simona, kterého se paní lekla. Takže já jdu znova tady těm zeleným hajzlům. A jdu jim znova rozbít posteláka. Oh shit, tak asi teďka zrovna ne. A čínám to tady být. Ten typek se mi nevšiml do té doby, než jsem se ho pokusil zabít, ok. Táhněte všichni do pedele, a ty máš možná mec, tak si ho najví do pedele a jste chytne ksec. Nechytl ho ksec, ale ksecek. Wow. Já nechápu, proč to prostě furt pletu. Místo ironu říkám furt gold. Vypadni, to jsou moje irony. Ona mi ten jeden sebrala, Vito. Co to je? Ona mi sebrala, no ty myslím jako, a sebrala mi ho i tak jako. Takže ještě čekám tady nezabereš mě, to jsou moje irony, vypadni. Vypadni. Myslím ty creepere, tak jo. Ještě tady čekám na tři nebo na... Ne! Si děláš srandu? Tak já už čekat nebudu, promiň. Hej, on tě zabil, někdo dobil taky mrtvej. Má nula srdíček, na to si děláš srandu, tyjo. To není možný. Bohužel nestačilo to na vítězství v našem pořadu. S názvem Věříš si? Takže vy to opust, prosím, vilu vyvolených. Úplně se to krásně zmixoval dohromady. Takže jsme zase připraveni k boji. A já se teda pokusím jít zabít znova ty žlutáky, tedy ovečka se tady schovává, snaží se zebrat všechno, ale bohužel my netrpíme zlé ovečky a jdeme si prostě zahrát tady na krásné zabijáky žlutých hajzlů. Ty máš luk, ty máš luk, co ty? Co ty bouz pamere zaskakaný, aby ti máma snědla koláče, ty vogo. Lívám se na tebe! It was at this moment that Nathan knew. He fucked up. Udík, hej. Ne! jak spadl! Rip in Vitoronis. Nemám štěstí, ale ty mapy. Chci na toto serveru. No, no, tak jako tenhle ten server. Kdyby šlo komet, tak semka stejně asi nepůjdu. OK, takže založní plán, desek červený. Bohužel prostě, žlutí mě chtěli sestřelit a červení se o to jako zrovna nesnažijou. A vypadá to, že jim je to docela úplně uprdele, kdo jim leze k jim těm. Oh damn, OK, tak ta postel jako zrovna zabezpečená není, ale tak why not, že jo? Proč ne? Jako oh shit. Já neničím ten blok, já nejsem žádný blok a nejsem tady, já budu ho rychle ničit. Oh damn. Co si děláš? Rychle dělej! Tada! Zničil jsem jednu postel, finally! Yes, zde jsem ká, chci mě sněst, je písemka, moje písemka mě chce říkat sněst, paní Čelka má tady zavrát mě trest, ne, mám jedno srdce, tak běž to. To si děláš srandu, pane bože, já jsem je zabil prostě, měl jsem jedno srdíčko na konci jsem chtěl říct, ale tak Jezenka další, ten má taky meč, táhni do háje a ještě chytne kře, ok. Víte, oni tady hrajou nějaký chujoviny, ovce mi žere prostě věci a oni se do sebe boxujou, oni asi chtějí si zahrát Hunger Games, ale tak jako nestane se. Proč vždycky střílí furt po mně? Ty jsi tady blízko, jsi takový ter, čau Vito! Víte, víš, víte, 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 víš, co myslíš?
Jo. To je prostě jediný, co si toho pamatuju z nás. Ne, dám si srandu, viděl jsem ten film včera, ale jako... Opravdě, já jsem ten film do této doby ještě nikdy neviděl, ale musím říct, že se do toho docela i litu, protože je to docela fajn film, takže dneska se budu koukat na další, ale budu hodně i stříhat tohoto videjko, takže se nemusíte bát. Ne to, nekašlu na vás lidi, všechno bude úplně v pohodě, ale vy to na vás kašle, vy to tady nemluví. Já se soustředím na hru, když mi to nejde dneska. Vy to, pojď. Freestyle. Waka waka boom, ale to znam, neznám to. Ne, já chci někomu, aha počkej, to prostě zničím. Tak pojď za náma. Že já jsem tady u nějakých žlutáků. Ale žlutí nemají zničenou postel. Ne, to není žlutá, to je červená, okej, on tady byl jenom žlutí, aha. A tak žlutí jsou taky skoro zničení, protože tím znamenat, ježíš, ten typek má loot. Všichni by tak mohl třeba trefit, to by taky docela bylo fajn. Takže, ježíši, co to tady vidím, ty vogo? Za hajzlíka jednoho! On se tady zastavil prostě a bere na tej goldy, chcípni, tak tau. Se tady zastavil a prostě na tady zebral goldy. Takže, já se teďka tady pokusím ohourá akci. A to zabití žluťáka. Ale on to není vlastně žluťák, tak nic. Oh damn son, what the fuck was that? Takže, já teďka tady vidím, že žluťák tady zrovna není, takže se pokusíme jít ke žluťákům a zničit jim jejich obrovský přesahový a disponační problém, který žádný problém není, ale who cares, mi najde. Ok, jo, jako to bylo, to mělo něco v srdci, to prostě mělo něco do sebe, prostě to bylo takový srdíčko u sebe. Tak bylo to procítěný. Co já jsem si teďka prostě koupil, vole, tohle, koupil jsem si teďka u nich prostě, ne, to si dáš, dání do háje, až tě chytne křeč, narvi si ho do zadku a bude s tebe mé, to si dáš srandu, ne? Pane bože, on mě zabil někdo s krumpácem, to je super. Freestyle! Wow. Já jsem teda měl jako nápad zničit ty hajzláky žluťáky, ale oni byli zase jako vždycky proti. Ten jejich dinosaurus, ten byl zase proti. A já jsem jim chtěl říct, že já nejsem nepřítel, já jsem jejich kamarád, ale chci jenom zabít. Bohužel kamarádi prostě asi tady neexistujou a nenechali se zabít, takže už nebudeme kamarádi. My už budeme hajzlivé a půjdeme za ovečkou! Je tam naše ovečka. Ahojky ovečko, jak se máš? Udáš mi prostě guláš? Ne, udáš, okej. Okay. To znamená, že já ho chci dát teďka. Ovečka jde! Ovečka malé spadla! Tak nespadla, super. Okej, DJ má to, jdeme na to snížit postel. Jdem. Snížit tu postel, jdem. A pak vás zabijem. Teďka s lepidlem. Macko, budu potřebovat pomoc u fialových. Nemůžu zničit ničím u zelených, u žlutých, nebo co to tam je za hajzlíky. Pojď, já už jsem říkal, tam jsem! Yes, hovno sněz! Oh, zabil jsem tu postel já naštěstí, super! Takže mi to nezničilo ovečka, čauky. Tak jo, žlutí možná budou za chvilku dead, ještě jsou jen dva, takže já jim tady vykradnu trošku věci a ještě se jí podívám na tuhle. Ani se jí není, dám se jí dortíček, děkuji pane dealere, a jdeme zpátky. Taky docela dobrý jméno pan dealer, ale tak who cares? Si mi taky nikdo neřeší, takže pan dealer je úplně v pohodě. Tak jo, pojď sem týpku. Pojď sem typku na polívku, tak jo, a ty zemka pojď taky. Caf, a do tady umzel, pane bože, tamhle tam nějaký týpek, co tam střílí šípem. Ale mě netrefí, protože já jsem epic rap, macko, of, no tak to asi ne. Takže se vracíme zpátky do středu, mám asi nějakých 16 ironů, nebo co to je. Okej. Tahle ta mapa se mi začíná čím dál tím víc hnusit, protože fakt už to není možitelné. A my jsme teďka zrovna v prdeli, protože jich tady hodně lidí. Mě se to seklo! Doprčic, ne! Wow. A zahrajím si Minecraft na gamerovém serveru. Gamerov server je český server pro československý hráče. A je tady Bad Wars, Sky Wars, Survival Games a další chujoviny. Je to pro Vales hráče, takže je to super. A můžete si zahrát tady taky. Jestli zaplatíte 50 Kč na měsíc, dostanete VIP a já dostanu peníze a gamera podpoříte. Ty to prosím, nemůžu dát. Dejte mi odběr, abych měl víc peněz a mohl to dávat do triček, který vy budete nosit. A teďka si u toho představ, že Kája 9 let. Ty vole, Kája 9 let.
Luník 9 hned. Zaplníme... Čekání teď. Jo. Černý huby hned. Ne! Vidím to už je rasistický jak ty. Ne. Jo. To je rasistický jako Honza Šerif. Honza Šerif! Ne, ne, Honza Šerif je ten nejlepší youtuber na světě. On mi napsal na statu na Facebooku. Já mám taky napsat to, on je fajn. Taky ten Černoš. Ne! O můj bože Kriste! On neví, že Černoši mají rádi fialovou Fantu. To je jaká fialová Fanta? To nevíš. Bluesberry. Co to je, doprčí, co nějaký fake, ne? Máš ty tyčky, tak běž do pičky. Ježiši, to svině! To si dláš ze mě prdel, ví to, já tě zabiju! Ty neutíkej, já tě viděl, že jsi šel k tím Iron, ty hajzle. Já tě tam vidím! Já tě tam jdu za... Neutíkej mi to, já tě chytnu! Já tě chytnu! Ty hajzle, já se to tady nemám jak dostat! OK, tak já jdu doprostě, budu dělat frajírka. To zkouš. Já budu ten nejlepší, nejlepší, nejlepší. Zabiju impostel raz, dva, tři a bude ze mě gamer teď. Jo! Takže, co aspoň udělám, tak já jen tady... Ahoj lidi. Já jsem gamer, co z 99. Doprčíš to si dláš srandu, ne? Já se asi pokakám na hovno. U dalšího videa. A tohle je... parodie na český let's playery. Gaming CZ jsou super. Jsou co? Jak fake, fake, fake postel? Tak si myslím. Ha, ha, ha. Víte to, já jsem jim teďka zabil postel, buď aspoň trošičku vtipnej. Já nejsem vtipnej. Já jsem Káňa 9 let. Já se jmenuji Lucinka 89 Lupin ZSK 589692 a teď jestli to, chcete... To je číslo tvého pojištění. Jo. To je číslo mý kreditní karty. Wow! Wow. Řekneš nám prosím tě ještě PIN kód? 8596. Ty bíkaču... Tom je pokakej, tak to je... Lidi! Běžte určitě jak rodičům na kartu a zkuste to, no to určitě funguje, to nějaký hackíš. A pošlete mi nějaký penízky, kapa. Na Twitchka, že jo, aby Káťa mohl si objednávat Twitchka, že jo. Přesně tak. Káťa hlá Twitchka, potom mu je dáme za dajmíko, že jo. Je mi jasný, že mě po tomhle videu nebudou mít moc lidi rádi, protože hejtuju, já jsem velký hater CZ 89 Lupo 59 CZ a jsem velký hater. Gaming CZ plus no, don't kill me, I know, I fucked this, but Gaming CZ are good, good, best. A já už mě potom to bude kůče psát, ty vole. Better than Gaming CZ. No. Better than everything. Yay! Oh my fucking god! Vy to byste vyhráli! Hele, jsem to dokonce 20 sekund. Kapa. Kapacíno, jo! Tak lidi, já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Vita bohužel utíká, protože je hajzlík, ale tak to už jsme si u toho zvykli, že jo? Ne. Co za argut? Ty toho fakt dneska nenecháš, jo? Ty máš tak rád, že si podíváš na jejich videa, teďko, hnedka, jo. Tak jo. Už jdu na to, už jdu na to. Tak jo, já doufám, že se vám dnešní video líbilo, po delší době Bed Wars, dával jsem si od nich takovou menší pauzu, ale tak snad nevadí, doufám, že se vám i takto video líbilo, pokud ano, zanechte like, běžte určitě na Vitův kanál, kde jsou i videa se mnou, a jsou tam jináčí videjka, takže se můžete podívat i na ně, já se s vámi pro dnešek loučím, a ahojky, čahojky, mám rád bramburky. Ahoj. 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 Víte, mi prý neviděl, ale on mě bez tak vidí, hajzl. Nevidím. Tak to je hajzl.